Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Já tady mám dneska takový srovnávací video z naší série Cry Babies. Vlevo tady mám Lálu a vpravo Leu. Oni se vlastně rozlišují, co se týká outfitu, a má takový zelený obleček s růžovým. Lea ta má takový leopardí obloček a jinak samozřejmě jiná barva vlasů. Tahle ta má růžové, zelený oči a Lea má oranžový vlasy a hnědý oči. Takže pokud bych si měla vybrat, která se mi líbí víc, tak je to fakt těžký, protože obě vypadají roztomilé, hezky, jsou si hodně podobné. Takže opravdu až na těch několik malých detailů jsou jak dvojčátka. Takže Cry Baby se jmenují tak proto, protože Cry je brečet anglicky, to určitě znáte. Takže proto, protože oni umí plakat. No, ta hlava je tak velká, že to tělo se často převažuje, to už jsem si všimla. Takže ani jedna nebrečí, protože mají dudlíky, teď je vyndám. A nic se neděje, super. Takže ještě jednou. Tak, teď se to aktivovalo nějak už. První slzičky vytíkají, vytáhnu. A už pláče. A druhá taky. No a teď nám brečí obě, to je šílený, to je řevu. To je fakt strašný, já se obávám, že vy to nebudete slyšet v tom videu, ale je to fakt hrozný, buďte rádi možná, že to neslyšíte. Takže rychle, rychle dudlíky dovnitř, raději je nasadím, podívám se do očí, fakt tam jsou slzičky. Tady už se vykutálely dolů, no a zase spadla. No, pořád to padá kvůli velikosti té hlavy. A ty oči mají fakt strašně obrovský, to asi vidíte. Asi to je proto, aby mohli opravdu brečet, že tam jsou vzadu nějaký ty aplikace nebo něco, čeho to vytýká, tak proto možná udělají tak velký oči. Takže, co teda umí? Neumí nic vlastně, kromě toho, že se pohybují. Umí mluvit, nebo mluvit, spíš brečet a broukat. No a plakat. Tak já tady ještě zapnu ten koncert jednou. Nejdřív Lea. Slzičky už se hrnou. No a už to teče pořádně. Pořádně obrovský slzy, ale to fakt vypadá, když brečí malý dítě. Je to zajímavý. Tak, dudlíka raději dovnitř. A teď Lala. Teď si brouká. Tak a teď. Už je tady koncert. Brečí. Slzy tečou. Takže rychle dudlík dovnitř. Je to takový trošku stresující, že obě začnou plakat. A jinak ty panenky mě přijdou strašně roztomilý. Takže já doufám, že i vám se líbí, protože fakt jsou strašně takový sladoučky. Takže palec nahoru, pokud se vám video líbilo. Pokud chcete vidět ještě Kony, tu třetí, tak napište do komentářů. Odebírejte a mějte se hezky.